Tak, já vás zdravím u dalšího videa. Jestli zkusíme jiný označník, máme hezčí hru, ať se bacha nedíváte na to samý. A natočíme si zase mimo, už to není červený, to bylo červený, mimo pochadní linek natočíme jedničku, protože ta jaksi chybí. Vyberu si T6 a 2 na jednou, jinak je to A5, víte? Tak, start. To já přemýšlím. Tak, je to T6, takže zadní pantograf. Pantograf se dávat nemusí. Já to zapnu. Větla zapnu, zkusím to pení. No to ne, zapomeň to. No to má stupně. Asi jo. Já potřebuji ten nejtěžší, tak rychle jednou zkusím. Ještě zahrnuji. Ne, už dává se tím. No, to je další. To je víc. To je míň. A to se vypne, aha. Zkusím to první, no a budu muset mluvit hodně, hodně na hlas. Srovnáme. Míru. To až na dostávce bude nejlepší. Ještě počítač. Navigaci nepotřebuju. Když to se nebude nic slyšet, to bude ta hrozná dvojka. No nic, jedeme, vyplouváme. A jo, co mi to chybělo? Uhni, hrozný. Asi dělám na displeji, no už. Když jste věděli, proč nekomentují. Na stupce do naší studené tramvaje. Tak a počkáme si chviličku. Sem se dá dostat autobusem zatím. Zatím. Zatím teda s tím, že projedete tady ten kopec. Jo, prostě projedete. Ten budoucí, budoucí to bude jinak. To se sem bude buď se trolejí víc. Já nemám to buď. Nevím. Vidím. Opravdu to je podobný, jen 15. Taková to můžu zatěžovat. Máme zavřenou, máme odhlášený návrh, blbost, tak můžeme je to. Máme i správný čas. Nevím, že tak to je nuda. Docela mě pobavil komentář, že dostávám od někoho odběr za snahu. Vím, jak mi to pomůže v životě. Odběr za snahu a třeba dívat i na další video. Máme uhlášenou, takže vás odhlašovat znova. Jsme tady. Je to ocitu. Je to ocitu. Rukou. Asi.
nic radši. Stadionu. A kde ten stadion? Mě zajímalo. Já si trochu porušuju, je docela rychle toho. A mě to nevadí, že to tam zrychlíme. Semafor nefunguje, i když to bude ten předzvěst, to bude opravdu velký. A tam zbrza. Nevidíte místní lokalitu. Ještě čtvrť. Jeď trochu, to je pomalý. No, takhle by to nešlo. Asi to nebylo moc. To je obě to dneska. Ježiš, jedu rychle. Výhybku. To možná zblokujeme. Zamykání se dělá mechanicky. Manuálně spíše než mechanicky. Ale nevím, můžete mě poučit. Buď to nebude na 200 stran. Zatím nic ode mě neočekávejte. Jo, tak to. 14 stupňů. Stoupání do pěkně. Vždycky myslím, že jsou od toho. Ale pak si vzpomenu, že tady jsou ještě nějaký úštěný. Dáme to. Je 40, ale vůbec to tak nevypadá. 41, jo. Kde? Tak, další. Já už chci do města. Já už neumím brzdit. Brzdím moc, tak málo. Přijde kosmonaut. Já si pamatuju doby, kdy tohle byla konečná zastávka. Taky pár let. Nejsem ani takový pamětník. Tady to tak 3 roky. Už šlo. Tady. Vlastně na úpadku kopce byla zastávka celná. Byla na znamení a obvykle, co se mi stalo, to bylo tím směrem, že někdo to smáčknul na počítač, se smáčknul na poslední chvíli. No jo, a tramvaj má jednu vlastnost, že přesouvala z kopce, ale pak se nedala zastavit. A to bylo snad ještě před palubním počítačem, protože teď, pokud se mi nebude chtít projet nějaká zastávka, stejně to můžu nastavit, že ji přeskočím. Ale myslím, že to nešlo. Co na mě blikáš tam? To nešlo. Takže sněh se svělo až sem a pak se nahoru.
Někdy mi to chybí, no ale spíš ne. Spíš mi to nechybí. To je ještě půl minuty. Ještě nějakou zajímavost. Asi nemám. Jo, výluka by vykončila, že byla výluka jedničky. Tak jsem jezdil autobus. A jdu těch nic. A jezdilo se až k muzeu. A škoda, že to nemám natočený, už se asi jen tak nestane. A já si myslím, že bude ještě jedna výluka, ale to bude jinak. Úplně, až bude se dělat trojka. Linka. Dobrou mám linkr. Dobrý. Dobrý, už nemám žádný linkr, už mám. Je to rozjet na 60, pokud se mi to povede. Šedesát. Ha. No, nic se nemá přihánět, už jsme měli stávky. Takhle první na městě, kterou považuji za opravdu městskou. A předtím to je taková... No. Hlavně by tam něco bylo, aby tam bylo prázdné místo. Asi tak ten bude působí. Kde se to linka? To je ta Novozámecká. To je ten správný zvuk, který chcete slyšet. Že se vám líbí, ne? Že by byl nějaký... Kdyby signalizoval něco dobrý, ale zvuk je úžasný. Můžeme si zkusit tak krátkou vzdálenost, to bude taky. Ne, nepůjde. Ještě kousek. Tak. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Mi to hezky vychází. Ještě minutu a půl, než budu mít spoždění. Když ty semafory budou takhle fungovat, tak to půjde samo. Tak. Vlastně já si budu změřit, protože to trvá. Vyvěrný zastávky. Tak minutu skoro. Teď blinkr doprava. Auta mi musí dát přednost. S čím ještě nebyl problém, to je fajn. Já jedu moc rychle, no to nevadí. To se to spraví. No, tohle je vždycky. Když jedou dvě vedle sebe, ne vedle sebe, proti sobě. Vedle sebe je něco jiného. Zbrojkuje na výšku, to je velmi rovně. To je přesně ono. A ten zvuk. Ta bunce ty do Brna, protože... Co myslím? Že v tom životě nejela té šestou. Že 15 téčky má té trojku, není takový problém, ale je šestkou ještě ne. Že to bude ne drahej výlet, ale dlouhej výlet. No jedeme, jedeme. Šestnáct, ne. Tady na tom jsem rychlejš s tím, že rychlejš. To vám můžu udělat někdy jindy to video, jak prostě projíždět ty výhybky. Ono, já si myslím, že to není univerzální ty rychlosti. Zase. Ne. Že třeba byla úprava, že odbočování, třeba jenom 10, ještě jdete rovně, tak 15. Na nějakým typu, jo, nebudu se bavit na kterým. Já stejně nevím. Takže to je jedno. A pak se to změnilo. Na 15. Takže mám přednost.
Jako divný ty kruháček. Ještě jeden bude. Ten je mnohem divnější než tenhle. Tam děkuji všem autům. Že mě nekalibruje. Teď se podíváme, jak to bude. Tak teď můžu. A moc se nervozuju, protože tam je zastávka. Což můj hlavní problém s linkou 2 je, že vlastně pořád nezastavujete, ale jdete docela pomalu. A zrovna ukazuju u jedničky, jak jedete pomalu. Je to správná ironie. Uvidíme se na fore. Takhle je to hezčí. Máme spouštění, to je fajn. Ne, budu brečet. Blíž teda. Když tam skočí nová zastávka, to za první. Můžete si... Tak, můžete si užívat. Výhledy. Se mnou samozřejmě. A je to ne. Já to se zapnu. No pojď. Stará vypnou. F12 vypnete všechny budíky. Jakoby. Budíky. Kazatele. A F11 vám zmizí tramvají. Nebo autobus nebo trolejbus. To je jedno. Čím zrovna jedete vlastně. Tak. Kolegyně. Vymávám. Škoda. CTčke už jsme jeli. Dodávat prostě. Náměstí osvobození. A znovu čekat na semafor. A tady není taky vidět z tady toho pohledu. Ten nejlepší pohled. A jeden. Tak vám nic neukážu. Moje oblíbená část je rovně tudy, protože já jsem na tom nádraží, kde se mi vůbec nelíbí. Když se mi tam líbilo, už tam byly, když tam tramvaje nebyly, teď se mi tam nelíbí. Nevím. Asi by to mělo být naopak. Ale není. Jedu na celý kru. A má to ten zvuk. Může to není tak silný, jak si. Protože některý i písky už tak nešlo. Myslím nad blbostma. A myslím úplně nad něčím jiným. To má potom za smysl takovýhle videa. Bělovarská. Teď to neuvidím. Na ten semafor, to je nejhorší místo. A můžeme jet, aha. Něco. Brigádnická. A ním jsme spolu byli s tím kódva. Co cítíte? Vy máte kátečko z Plzně. Tady je širší než tohle. Tady je šestka, tyhle úpravy je užší. Dobro, pan Máles. Brigádnická. No takhle by to šlo. A má stejný ty okna. Co mi vždycky líbilo. Jako kátečko. Ne úplně stejný, jo. Podobný. Světla má. Taky na mě. Je to jen 9 stupňů. Nemusí na mě blikat, mám to rozsvícení. Můžu si popojet, tady je zakázaný. Oh, bože. Co bylo
dobrý, tak já se vyjdu, počkat, než půjde ten druhý, no a je to. Což nedělejte to v reálném životě, buď to tam neznáte. Budeme na rychlosti, bys to měla houpat. A to je taky vzdálená budoucnost. Tam to nevyhýbku. Tak jak se máte? Muzeum. Když teda byla ta výruka. Jediná X1 na mém životě. Tak se jezdil tudy. Takhle dokola. Už na kousek dál. Až prostě sem. Ne tu, ale až sem. Jízdní. A jdeme dál. Příští zastávka Karoliny Světlé. Na můj nejoblíbenější úsek. Vlastně přes ten most. Až do konce tady. A mi to asi nejhezčí z celé hry, ale to je nejvíc příjemný, to tam je. Proti věcem jako velké náměstí a autobusový nádraží. Byste mě nedostali jako na tisíce. Normálně, protože byl součástí linky. Pojď. Teď. Tak až teď. To docela jde, teď to zabrží první výhybku a poprvé přehazujeme. Vlastně až ke konci. Tak, můžeme se posunout. Evropská. Ojeje. Na druhou stranu. Vůbec nic nechci, vůbec nikdo nechci jede. Ten most se nedá přejet. Tak jedu pro zajímavost. Nikdo? A teď je to teď. Tak. Další kolegyně. Taky je zima. Má na sobě bundu. Když oni nosejí i ve 30 stupních. To musím zkontrolovat, tak mám nějaký video z léta. Tak. Tady 20. Tož chudák ten, co tam musí čekat, ten trpí. A je lepší, než kdyby se mi tam rozjel to. Jo a ještě jedna věc. Bude model. Existuje model té trojky, takže té trojka bude přidaná do hry jednou. Myslím, že až dalším updateu. No. A už můžeme. Máme ovlášený. To nepamatuji. Teď to ještě není ta část, kterou mám nejoblíbenější. To je nejoblíbenější. A kde se uzamknout? Nehazovat? Že to by bylo něco jiného. Stavíme. Nastupte se k nám. Evropská. Mně si byl jen krvotok. Nápravně výchovný ústav. Nejedu na chvíli. Za první, tam jsou 3 minuty. Já 2 minuty a něco, to je nějaký divný.
má omezenou rychlost, já ne, já už je tolik chci. Jsme 60. maximum. Ale my mám omezenou rychlost. Momentálně až pojedem zpátky. 25 minut. Tak koukejte na to se mnou. 50. Tam 60. A teď budeme dělat, že to nevidíme. Takže to už je rozhodně mimo předpustu. Tady není žádný pochyb. Se napiju. Teď je čas. Dám trochu brzdy, protože to muselo vypadnout dobře. Jsme tady. Neoblíbené části. A možná to mě něco vypovídá, protože jsme tady vedle mě vězení. Nalevo. A to nevadí, na tohle nemusím vidět. Už na ten druhý musím vidět. A jdem. Teď máme volno. Jeď. Najdu moc rychle, mě to nezajímá. Tak. Tady pojedeme. Až bude 30. To bude jedno z posledních videí s updatem. To stihnu. Já si dneska budu muset ještě natáčet. Zase. Mně se říká, že prostě ten update za chvíli vyjde. A na starý verzi hrát nemůžu. Můžu hrát jenom na nový. A dřív, když byly jiné intervaly, tak se mi párkrát stalo, tramvaje opravdu jeli za sebou. Jako jednička, další jednička. Je 54, bože. No, tak. Brzdí. Dobrý. To je asi nejlepší, nejlíp vidět na to. A můžeme jet. Tady ten karavan je vždycky. Lidická, to je ta, to je tam, kde je Lídu. Oj, pravda. Ať to byl dobrý chvíl. Levná. Ulice Levná. Kde je Levná? To je tam, kde je Lidl. Ještě bylo. Centrála Hepičíku. Duchecích stehínek ulice. Jo. Já myslím, že ulice byste měli jmenovat podle toho, co tam je. To je dobré. No, vím, že se vám dívá po stran, jo, jsme tam zaparkovali auto, tam nejdu. No, video už má půl hodiny, já si myslím, že vás to taky nemoc nebaví. Takže se s vámi rozloučím. Přesně na půl hodině. Snad 5, 2, 1, 1200. Třeba korun. To se neplatí, nejde se, že si chcete hrát pro peníze, tak jedině linku 1. Čau.